Holandsko, vole. Jízdy na motorce v autoškole. Prostě paní instruktorka si prostě rozestaví kožely uprostřed silnice. Jakože prostě týpek, který dělá papíry na motorku a tady týpek bude jako jezdit, jo. A tady jenom je to silnice. Úplně normálně. Nejde pryč, on se na to asi vysral, nebo já nevím. A teďka to rozdělím na bomby a na komodu. Počkej, on někam hlavně zmizel, on už možná upad, vole, nebo... Si jel pootočit, vole. Pootočit, jo. Teď jsem na to přesně zvědavej. Co se jako bude dít. Ale už je ne. Takže přijíždí auto. Takže... Ty vole, teďka dívej, jak to naši na tom mopédu, vole, do kusu, ty do nás. To je, ty vole, mě to vůbec... Ty vole, si fakt nedělá žádný problém, ty vole. Dobrý, pojď si to zkusit. A jako ten další kus... Tam je křižovatka? Ne, to je výjezd z nějaký firmy. Teď se teda on přeřítí obrovitánskou rychlostí, no. Jaj. Dobré, jo, čum, teď to zase odkope, protože prostě jede další auto. Tyjo, mají vůbec licenci na tu autoškolu, nebo mi neříkej, že máš autoškolu a takhle to probíhá. OK, no, Holandsko, jak říkám, spoustu věcí jsem za tu dobu, co tu jsem, nepochopil, ani asi chápat nechci.